se ti líbil dnešní zápas? Dneska se mi to líbilo, hráli jsme pěkně, bohužel jsme hráli od druhý minuty v deseti, ale se už stává někdy. Odehráli jsme pěkné utkání, škoda těch šancí, co jsme neproměnili, těch breaků, ale je to super utkání. Děkuju. Zápas? Mm-hmm. Tak byla škoda ty červený karty ve druhé minutě, ale myslím si, že v těch deseti jsme odehráli výborný zápas. Sice byla škoda, nějaký šanci jsme mohli proměnit, ale líbil se mi ten zápas, v deseti jsme to odehráli dobře a můžeme být rádi za bod. Děkuju. Měl jsi být dneska brankář? Neměl vůbec, jsem to nečekal. Druhá minuta a chyba chmely, špatně vyběh, musel se vrátit, chytl to mimo vápno a musel se zaskakovat. A hrál si pěkně, už jsi někdy chytal? Předtím jsem chytával. Vlastně za Třeboradice, když jsem byl mladší a ještě cítím dvakrát, když Šmelda taky dostal červený karty. Tak děkuju. Tak dnešní zápas se bohužel na začátku vyvíjel úplně jak než jsme chtěli. Šli jsme hnedka ve druhé minutě do desíti, tím pádem se vlastně všechno naše myšlenky a taktika, co jsme vymyšlený, hodili do koše, dá se říct. Museli jsme to přeskupiňák. Od toho se odvíjel celý zápas, byl to potom náročný fyzicky pro nás, přesto jsme se dostali do jednobrankového náskoku, což bylo super, snažili jsme se to udržet celý zápas, náznaky tam byly další možnosti, pak jsme zhodnili možnosti nějaký od nich, dostali bohužel góla, a ač jsme tam měli ještě pár náznaků i soupeř, už to skončilo bez gólu, ale to skončil celý zápas. Je to škoda, mohli jsme tam uhrát ten zápas, jsem doufal víc, ale v desíti to je těžký fyzicky a byl to náročný zápas pro nás. Děkuju.